Flintstone jsou hra na NES. Je to hra na přání od Martina. A jmenuje se to Flintstone Surprise at Dinosaur Peak. Takže nějaký překvapení na nějakém kopci. Doufám, že se k tomu překvapení dostanu, že to nebude úplný konec hry. Z roku 93, no jo, nová hra. Vypadá to, že si můžu posunout kameru. Dá, skočilo někam jinam, no proto. Ještě, že tady funguje CTRL-Z. Tak. Jdu na to. Růžový kopce. Šutry nese, jo, nebo co? Hej, Frede, co je? Jak se máš? Nemůžu najít šutry. Jo, aha, to nejsou šutry. To je jméno. Nemůžu jí najít. No, ale jsi říkal, že jsem jí neviděl, nebo co? A co? Taky jsem jí neviděl. Hej, Frede. Nelíbí se mi... Nezní to dobře. No tak, Barney. Proč je to tak rychlý? Je to nestíhám. Takový důležitý příběh. Prostě asi ženská se ztratila. A musím ji najít, bych řekl. Tak jako stručně. Tak tady asi žádný bonus nebude, že jo? No. Je. Jsem se teď zavěsil. Tak tady bude bonus. Taky nic, sakra. Hrozný. Nemůžu zalíst do baráku. Nemůžu, ale... Můžu skovat hlavu. Růžová palma. Ale jsem to rozmlátil, dostal jsem srdce. Počkat. Tak, nemám rád. Co to tam nemáme? Je tady čas? Vypadá, že ne. Takže mám dva životy, energii, čtyři srdíčka, jabada badu. To je asi jenom název. Pak tamhle něco mám mít, to nic nemám ještě. A tam je nějaká síla. Počkat, to, jo. Nabiju ký a majznu víc. A pod tím jsou ještě nějaký tři věci. Si můžu změnit. Ale tenhle ale střílí na dálku, to bude dobrý na ptáka. No, bych se tam musel zavěsit, on se nevěší. Počkat, třeba si věší jenom tenhle. Jo, ty ho zastřelím. Dobrý. Sakra. Tenhle mi připadá lepší, že střílí na dálku. Asi bude slabší. Může střílet i šikmo? Nemůže. Sakra, útočnej pták. Mě tak vyděsil, až jsem spadl do díry, no. Počkej, zkusím to s tímhle. Jo? Já myslel, že bude startovat až za díl, no. Co tady ta zeď? Nemůžu se nějak přisát. Přišlo jako jí přisávací taky. Počkej, tady bude ten pták. No, pojď. Teď už na tebe čekám, tak. Já se tady zavěsím. Nezavěsím, a. Dobře, budu muset počítat tady s tou děurou. A ježiš, dobrý. Takový nebezpečí hned na začátku. Ne, jabko, dodalo mi to asi energii. Počkej, ještě bych měl vědět, jestli se musím rozebíhat při skákání. Asi to teďka radši zjišťovat nebudu. Můžu to zničit? Radši ne. Určitě nepůjde, ale musím to vyzkoušet. Nejde. Je, myslím, že je to chytrý šuter, že rovnou zatočí, ale musí jet až do zdi. On tak jako vypadá, že se tam zastaví na konci. Že pojede hned. A nepojede hned. Nechci sem. Dělá život. Se nepropadnu. Propadnu, já jsem si to myslel. No a teď zase znova. Ani smart shooter tohle nečekal ode mě. Na ten život asi si brát nebudu. Bych musel ještě po třetí tudy a ještě ani nevím, jestli si to vemu. No všechno tam se nebudu nechávat, jo. Takže mám dva životy, takže to je úplně zbytečně jsem to bral, protože tohle je zkušební jízda, že jo, takže...
měl normálně dva životy, tak teď to mám tři. No, se tady ty šutry objevují z ničeho nic, to je taky trošku divný. No, rozmátím, jabko. No, tady je zase děura. Počkat, teď si vyzkouším to skákání. Já jsem tady v prostředku. Skočím z místa. Skoro na konec. A teď se rozeběhnu. Skočím. Vypadá to na stejno, jak je to dobrý. A co s tím dám, se budu muset zachytit asi. Se stejně radši rozeběhnu. Co to je? Já myslel, že se tam zachytím. Ani nevím, co to bylo. A bylo to dost divný. Ne. Co to je za kopce z kluzavky do děr? Teď ho majznu? Nějaký divný vykulený šnek, nebo co to je? Jeu. Počkat, já tě sejmu. No to, že tě nesejmu. Do oka. Má zavřeno. Co to je za nepřítele? No, on je docela bezpečný. No, potřeboval bych srdíčko, potřeboval. Jak to, že mám jenom tři? Co to se je tohleto? Co měl čtyři předtím? Vypadá jako, že bude konec. No, takže jo. Sopka soptí. A láva teče ještě. No, teče jenom dolů, ne na mě, tak je to dobrý. No, takže utěšu, aby se nebáli, že už jdu. Nějaký mimino. No. Líbí se jim láva. Mají z toho radost. Jsem rád, že tě vidím. Toho zeleného ufona. Jsme ve velkých potížích. Musíš nám pomoct. Moje síla neprostřelí vulkán. Seismologie není moje specialita, ale... Legenda říká, že ohnivý dinosaur žije v téhle hoře. Měl by si s ním promluvit. Možná on to může zastavit. Ty se zbláznil. Mluvit s ohnivým dinosaurem. A hlavně, jak se tam dostaneme. Možná pterodaktyl může pomoct. Ale Barney... A ne, ale. Tak jdeme na to. Jo, jasně, takže já musím obejít celou hru, abych vlez do toho, na toho pterodaktyla, kterýho bych mohl teďka písknout, on by přilít. A pak vlezu do toho vulkánu a tam bude to překvapení v podobě toho dinosaura. Čekat, nemůžu jít i nám? Nemůžu. Ale tady už bude rozcestí, až zatím. Počkat, můj obvyklý test. Zase nic. No, tenhle tento je lama. No, furt tři srdíčka, no, se nějak nelíbí. To je nějaký záclony. Mám záclony. Jak se to používá? Start. Počkat, tak to bude nějaká speciální kombinace. Aha, držet nahoru a zmáčknout. A držet, držet nahoru a držet. Musí to nabít ty čtverečky. Jo. A sežere to dva čtverečky, aha. No tak to je nějaký kladivo, ne záclony. Opice. Počkáj, sejmo. Pojď. Jo, ono to hází všude. Ne, tak to jdu pryč. Myslím, že hází jedním směrem. Pojedeš. Nepojedeš, budeš jenom žrát. Vy mě mohl vystřelit tou hubou nahoru na ty hvězdy, ale to nebudu riskovat. Zavři hubu! Jak dlouho tady mám čekat? Ne,
No, vidíš, co si udělal. Aha, on je nežere, on jenom odpinkává. Co ten blbec, proč mě neodpink podruhý znova? Tak vysoko, sakra. Nezostaní život, no. To nečekala ta opice ani já. Že mi to vyjde. Když držím nahoru, tak nic. Když držím skákání, tak nic. Když mačkám skákání, tak vyskočím. Aha. Musím mačkat. Já jsem se tam měl chytit, šikmo. Ježišimrdy. Připojit. No, když už jsem tak strašně daleko, jak se připojím. Budeme. Já jsem vlastně toho druhého vůbec nepoužil skoro. Toho střelce. Čekaj, teďka musím asi speciální útok na opice. I když vlastně jako nemusím, ale chci. Co dělají ty vědičky vůbec? Jo, doplňuje se mi tamhle jabadabadu. To bude mít doplněný, tak se něco stane. Ta nesmrtelnost určitě. Jo, teďka musím šikmo se držet. A nebo tam prostě rozkočit, no. Když už jsem na to připravenej. To funguje bez toho. To se mi nelíbí, tohleto. Ježišmarja. Žiju. Aha, ono mi to doplní, jako přidá další srdce. Když je to srdce. Tyhle podezřelý šutry. A já myslel, že spadne, když se mi tak chytře rozbil. A co s ním? Počkat, asi mu tohle. Možná na ty šutry jsem se měl schovat. Jak to, že zastavuješ? Máš na kraji zastavovat. Kam střílíš, ty tupče? Počkat, tady se schovám a bude klid. Jdi pryč. Jdi pryč, jsem říkal. Mě zabije. Jak to, že on dělá takový věci, které vůbec nechci, aby dělal. Třeba, že mě zabijí, no. Růžovej pásovec. Proč jsou tady ty šutry? A dole je nějaká voda. Když budu tady, tak mě to na nic, protože on se hned vrátí. Prostě ho takhle budu přeskakovat. Já se chci vždycky otočit a on ještě hodinu brzdí, než se otočí konečně. No a proto já střílím vždycky úplně jinam. Proč zastavuješ, když máš jezdit? No, tak to bude horší, tohleto. To bude horší. Takový jednoduchý nepřítel. Nedělá systematický věci. No prčic. Počkat, já když já nemám tu sekeru, kdybych měl tu sekeru, tak bych takhle... No, on by stejně asi šel jenom málo daleko, že by ho to nesejmulo. Ne, nezabíjej mě. Úplně jednoduchý. Ne, do něj, ne. Ne, pryč. Už by mohl zebnout, ale. Zase to ta hra pochopila blbě. On měl zhebnout, ne já. Doufám, že je tady nekonečné připojování teda. To je špatný, doprčic, co s tím, tímhle ho nezabiju. To je sice hezký, že je to silnější, ale... Já se od něj potřebuji držet daleko. No, sekery, to bych potřeboval tam s tím přežít, s těma sekerama. Čím bych si tady mohl takhle jako vyzkoušet, když takhle tam budu, on tam bude jezdit.
Hodím tu, tak dobíj se. Hodím sekeru. No, to bude asi moc daleko, to nejde, nevíde, ale jestli to přežiju, bych to mohl zkusit. No, nechám to tam, protože to stejně nepřežiju. Uf, bylo těsný. Tak. Dobře. Takže mám sekery. Dobrý. No, podle mě to nevíde. Když takhle hodím, tak mu to volízne hlavu a to je celý. Ještě pokud se jenom trefím. No teď byl úplně blízko, no, tak to je napad. A kdybych takhle to zničil a teď to hodil, to by šlo, ale když tady budu tak asi tak 14 dní, tak občas ho trefím. Ježišmarja, co jsem tu provedl? Aha, já můžu odpinknout. No tak teď už je to úplně jednoduchý. A neměl jsem ho schodit jako dolů třeba. Spíš si myslím, že jo? Když jsou tady ty šutry. Ježišmarja, pane bože. Tak proč to o něj bouchá? Myslel, že umře. By to třeba cinklo, jako že mu to nic nedělá. Opice, fuj. Počkat. Mám opicový běc. Tak. Se vzdává. Co je tohle? Sakra. A znovu objevující se opice. Musím nahoru. Měl by to třeba... Aha, umí to. Já musím držet. Skákání, aby se držel. No tam se neudří. Tohle asi nepřelezu, že ne? Ne, to nepřelezu, to musím nějak přeskočit. No takhle, přepadnu to. Vylez, vyskoč. Vylez, vyskoč. Vylez. Tamhle vlevo by určitě byl nějaký bonus. Opice blba. No tohle bude horší, co já s tou opicí udělám. Já když si ji zabiju, tak... Já to neumím ovládat, tohleto. Musím vyskočit a sám se chytí. Vylíst šipkou nahoru, sám spadne. Vylíst šipkou, skočit. Počkat, já jsem chtěl přepadnout, takže vylezu, jdu. Vylezu, jdu. Vylezu, skočím, vylezu, skočím, vylezu, skočím, vystřelím. To nečekala ta opice, že dostane takový nášup, já jsem to taky nečekal teda. Já nechci, aby tam byla znova. Nahoru vyskočit, nahoru přepadnout. To je blbec! Nahoru. Teď mám určitě taky to nějak tak přeskočit, takhle no, žádný přepadávání. Uf, jsem zatím, jabko. To určitě pojede, já si radši mu sebe. No, to sobě stejně, schovám hlavu. Jasně, mě to pohřbí rovnou, no. Ježíš, to jsem zase tady. Úplně. A já jsem ho nezabil. Já už myslel, že jsem ho zabil. Radši pryč. Počkat, teď se změním. Pičák. Ne, to nedopadne dobře. Já nemám sekeru, sakra. No tohle je šílený. Tak když už jsem tady, teďka zabiju, nezabiju, půjdu sem. Tady krásně uvidím, že jsem sem vůbec nemusel chodit. Možná kdybych skočil ještě doleva, aby tam něco bylo, ale radši ne. Nahoru choď. Sakra, vyskočím. Tak, jsem v bezpečí. Jo, tady mě to pohřbilo, tady mě taky schovává hlavu. Asi to právě vemu. Tak, dobrý. Hamburger? Nevím. Asi mi to přidalo ten čtvereček. Tamhle dole je pták, pod ním bude plošinka, ne? Nese plošinu, bych řekl.
Tam asi nepřeskočím. No, a teď otázka. Mám zkoušet skákat tamhle na druhou stranu a tam se chytit, anebo dolů na toho ptáka? Abych řekl, že dolů na ptáka, on mě vyveze nahoru. No, správně. No, už mám hodně srdíček, ale to mi je na nic, když spadnu do díry. No a teďka už vůbec nevidím. Ale jsou tam dva stromy, takže tam bude asi podlaha. No. Vypadá se nějak bosácky tohleto. Se mi nechce líbit. Ježíši, proč já mám pravdu? Drž se tam nahoře. Tu se neumíš držet. Hoď, změň se, tak? A tady jsem asi v bezpečí trošku. Jenže mi je to k ničemu. On se naštve, až ho trefím. Já to věděl. Rychle do bezpečí. Nevím, jestli tady bezpečí teda. Nic mi to neubírá, tak je to asi dobrý. A nevím teda, jestli jemu to něco ubírá. Zase mi připadá, že tady budu jakhle 14 dní. Jestli bych neměl do něj střílet, když bliká. Nejde. Takže takhle, jak to dělám. Půjdu sem. Kdy ho trefím. A radši nechci být na zemi, když se rozjede. Jestli by mi to něco udělalo, ale podle mě skoro bych řekl, že ne. Jau. Či zkusím si vzít něco jiného, vypadá to, že mu to nic nedělá. No, už neběhá rychlejš. Já jsem se chtěl pověsit na tu šňůru a ono nic. Ne, to je nějaký divný. Nebo praští do zadku. Je právo mě. Ale přijde moc jednoduchý tohleto. Nějaký divný celý. Jestli ho nemám osedlat třeba. To je divný. Co s tím? Rozhodně tady mám dělat něco s tímhle. Co? A nebo ho mám osedlat už takhle? To je blbost, to mě akorát zabije zase. No, to říkám. Měl někde nějakou životnost aspoň. Se naštve, rozjede se. Vůbec nevidím smysl, proč jsou tady ty lana. No je tu hej. No to bylo úplně jednoduché, to teda nevím, k čemu ty lana tam byly. Málem jsem to nedal kvůli tomu, že jsem zkoušel nové věci. A teďka můžu nahoru a tam to jinam nevede, tam bude nějaký bonus. A pustěj mě sem. Pustěj? To proč bych měl chodit nahoru? Mě akorát zdrží, tak to se tam rovnou podívám na schvál. Co je tam speciální, ježí, hokej. Pokud vyhraješ, něco ti dám. Já to nějak neovládám, nebo co? Tady můžu akorát skákat. Mi odjede. Ty to sem. To se nedá ovládat. Měl zavřenou držku. No, ten můj taky naštěstí. No, dobrý. Jedna, dva, prohrávám. Nahaha. Co je? On došel čas, zrovna jsem se to naučil.
Ještě jsem nebyl připravený, nedržel jsem hokejku v ruce a on hraje, stůj. Proč odbírá tu držku, ten blbec můj? Kdyby měl zavřeno, tak je vyřešeno. Je to sem. On mě někam odpálil. Než přijedu, to je 14 dní. Prostě žerto. Už to měl u zobáku. No a já než ho tam doženu, tak ho nedoženu. Odevři. Odevřel? No dobrý. 3-2. K němu nepůjdu, protože bych se zase netrefil, tak. Ježíš, zase čas. Přijď pozdějiš. Já chci znova, já už to umím. Tak, teď mu to natřu. Teď nesmím doprava, protože když jdu doprava, tak on okamžitě vystřelí ke mně. A už ho nedoženu, takže dolů nebo nahoru jdu. Dolů. Tak, jdu sem. Vždyť jsem to od... Měl zavříno. Jak to, že to sežral? Proč to hází furt za mě? No hraje proti mně ten můj brankář. No. Ale přijelo to aspoň k němu. A kdyby to přijelo aspoň do brány až. No, dobrý. Pořád prohrávám, ale. Paráda, teď to musím dát. Super, 2-2. Tak, budu na něj dělat jeho taktiku. Zrovna, když jsem vyhrával, že jo. Druhý poločas. Ještě si to tam šikmo hodí. To mi celou dobu nešlo hodit šikmo. No, ha, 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 takhle se to dělá. Teď to sem. A je to, vedu. Konec času by mohl být už. To sem. Já jsem chtěl šikmo nahoru do prčic. Ale teď stačí zdržovat hru. 11 sekund. Sežer. Ha, ha, 5-3, to už nedáš. 7 sekund. Smůla. Ty porchante. On to ještě snižuje, ale furt vedu. 2 sekundy. Nemůžeš dát už. Ne, vyhrál jsem. A naval něco pěknýho. Já tomu nevěřím, ty jsi mě porazil. Tady je tvoje cena. No nějaký pořádný kým jdej, nebo něco. A sakra, je to tvoje, dokud neuvidíš game over. Doufám, že myslej ten game over, kde se můžu ještě připojit. A ne nějaký úplně konečný. Tak jdu. Co mám? Neč já nic nemám. Ale něco se stalo, něco jsem rozbil. Mám 5 srdíček, ale to je asi normální. Z minula. A nějak nevidím, co bych tady měl mít. Počkat, já mám možná větší power. Ještě jsem to náhodou, jsem dal někde jinde, to mi přijde jako divný. To jsem vlastně ještě nikdy nepoužil, to jsem mohl hodit na toho bose jednoduchýho. A ježiš, to jdu ty šneci. Na sakra. Doufám, že jsou to stromy. Ale stejně musím tam skočit, že bych se chytil. Nepůjdu doleva. Ale jsem se bojím ještě víc, tak to radši půjdu doleva. A vemu si tohle, kdybych se tady musel někde chytat něčeho. Proč jsou tam bodáky? To se mi nelíbí. Musí chytače. Uf, to bylo těsný.
No tady se musím chytit normálně skákáním. Nahoru skočit. No, vezmu si svýho. Tam se nedostanu. Tvé. Jezdí se zbíječkou. Jsem mu rozbil zbíječku, on se z toho zbláznil. Nevím. Teď bych skákat neměl. Nejdřív musím přeskočit na druhou stranu. To jsem neměl dělat, to jsem neměl dělat. Jo, já nemůžu. Ono mě to sejmulo. Tohle je větší víc kostiček. Tamhle ty modrý větráky, přes ty se nemůžu dostat. Nikdo neřekl. Tady to nevadí, ale když jedu zpátky, tak to vadí. Je, jsem se napích. Takhle, takže zpátky nesmím jet. Protože mi to schodí, nula životů. Co to je? Ta pyramida mě zase sveze dolů, že jo? No samozřejmě. Co je tohleto? Přesto dál. Na mapu? Ne. Ježiš, zase důlní vozíky, to je moje smrt v každý hře, tohleto. No a ještě ke všemu, jo, tohle je jenom takový normální game over, tak to je dobrý. Tak teď nemám to, co nevím, co jsem měl, takže mi to moc nevadí. Tady budou šneci. Co to vůbec je? To není šnek. Tam nejde poznat, co to je. No, vypadá to divně, no. Dobrý, tam už nejdu si sbírat ty věci. Budu rád, když přežiju. Uf. Ty se zblázníš a pak tě zabiju, dobrý. Tak tady ty vozejky jsou celkem v pohodě, jenom nesmím minout tu cestu. Ten moment. Třeba teď jsem tam mohl přeskočit už dávno. Ale nechtěl jsem skákat do neznáma. Okay, pyramida. Nevím, co na to říct. No já už to tady přejíždím jak profík. Bych mohl takhle přejít jenom. Tak. Už nemůže nic vyděsit. Sice jsem málem promáčk klávesnici, ale vyšlo to. No. Důlní vozejka, jasný. Moje smrt. Teďka na to musím stát. Ono to sice jede po zemi, ten vozejk, ale když já stoupnu na tu zem, tak to ne, to nesmím. Co to dělám? Já myslel, že musím přeskočit na ten druhej, proč tam byl? Když jsem tam vůbec nemusel. Stejně nabiju. Úplně zbytečný, že jo? Protože na ně stačí stejně jedna rána. Jedna rána je po mně. Co bych si vzal toho střelce? To ještě horší. No, to mi řekli brzo. Když už jsem zajel do díry, tak nad sebou vidím, že mám skočit. No. A tady je blbý, že mám málo životnosti. No, 3 srdíčka, co s tím budu dělat? No, to je ještě tady na začátku. No. Žádnej tvor tohleto, nevím, co z toho mám dekodovat. Takže nutnost jít sem, tady dostanu nějaký bonusy. Všechno na prd.
vůbec nic nepomohlo. Vždycky vypadá jako, že už spadnu. A ještě se tam zachytí. Proč je tady tohleto? Jako se tam může nějak dostat nahoru? A pak tudy spadnout? Nebo to ještě potom díky tomu přeskočit? Nevím. Zase blázen mě tady zabíjí. Když to by byl rád, že jsem ho osvobodil od takový těžký práce se zbíječkou, tak tady po mně jde. No a tady chvíle klidu. No a tam teď mám málo srdíček. 4 srdíčka, no to je jediná šance, kdy mám největší šanci. Když mám 4 srdíčka, jak umřu, tak už mám jenom 3 a to už je horší. Budu mít skrčenou hlavu radši, bude třeba lepší o něco. Au. Asi nebude. Když šel horem, něco by bylo lepší. Umřu. Bude jump? Tady bude jump? Proč se tam ten blbec nechytil? Teď jsem držel všechno nahoru, normálně všechno, jak se má. Teď se mi daří je vraždit. Teď to vidím nadějně, ale zase zapluju dolů. Sakra. Tak. Už jsem čekal, že to pode mnou spadne s tím jumpem. To cedule. Ježíši Kriste. Já myslel, že už bude konec. Počkej, ty jsi blbej. Ty jenom házíš šutry dolů. Ti taky jednu natáhnu, na to taky umím, počkej. Ne, pojím. Yeah. A moment, co já tady blbnu, a na tady můžu házet tady ty tomahavky. Úplně z bezpečí. Akorát počkám chvíli, to je jednoduchý. Tak jdu. Yeah. Ale bude to trvat dlouho. Když mu ji natáhnu mým vlastním kijem, tak to bude lepší. Asi to vemu ručně. Netuhej. Už jsem se lék, co to zase mi padá na hlavu. No, tohle bude nějaká bažina. Jo, to je ještě voda. Ježišmarja. Skákej. Můžu na sucho? Můžu. Jo, to jsem mu měl vyjet po hlavě. No, tak, doplněno, dobře, všechno, jako by se nic nestalo. To celý? Není to celý! No. Co to bylo? Někdo v pyžamu nebo co v růžovým? Sejmu jsem ptáka. Nebo on sejmu mě, asi o mě. Teď jsem ho sejmu. Radši pojedu takhle horem, to je bezpečnější. Tam nechodí žádný ryby v pyžamech. Teď už by to stačilo. Jo, jsem na druhé straně. A teď tohle vypadá trošku jako bažina, ale to se mi úplně nezdá. Co se děje? Říkám ti, Flintstone. Co mi říkáš? Protože to teďka čeká na zmáčknutí. Tyhle opice mi ničej biznis. Neboli obchody. Mám jich dost. Chci, aby si s tím o něco udělal. Já jdu za dinosaurem do lávy. Ty mě tady neotravuj s tvým obchodem. Nech na mě, nech to všechno na mě. Jsem tvůj muž. No si tady zachraňu děti a mezi tím si jen tak střihnu mu tady něco pomoct. Jo, proč ne? Děti, počekaj. Nechceš palicí po palici? Cože to chtěl? No já mám jabadaba, ještě O mi chybí. Pak se něco stane hroznýho. Jednu hvězdičku potřebuji. A tady spadnu do díry a budu mít zas nula. Srdce. Něco začne padat pod nohama, já to tady cítím.
Ani tohle nepadá pod námi. Zatím, hele, hvězdy. Teď se něco stane. Aha, já dostanu jenom život, já myslím, že budu nějakou šílenou nesmrtelnost nebo něco. Počkat, tam dole něco bylo. Sud. Hamburger. Dáme na další kostičku. Hele, kolo vynalezený. Vody styl? Co když nemám na něj náhodou naskočit? Určitě jo, že jo. Ale vypadá, že to vede i takhle normálně dál. A půjdu bez kola. No, vede to dál, tak dobrý. Tohle už mám. Šílený pracovník. Kdybych možná nabil ten key, tak bych ho zabil na jednu ránu. Můžeme jí diskusit. Musím něco odbouchnout a tentokrát mi spadne něco na hlavu. Ne, vlítne. Moment. No, proto. Vlítne dřevo nahoru. Na bodáky. Já věděl, proč tomu nemám věřit. Hele, ten vypadá, že je hodnej, ale tenhle ten prdiola malej. Nevím, jestli mu mám úplně věřit. Co když mu hodím sekeru na hlavu, jen tak cvičně? Vypadá, že je hodnej. No, dobrý. Nic. Co když... Co děláte? Nezabíjí mě to, tak je to dobrý. Dobře. Jdu radši dál. Tady bude boss. Nebude. Já bych radši, aby tady byl boss, než co to je, lítající koule, na kterou mám skočit. A sakra. Toto nemůže být aspoň normální plošina, ještě je to na bodácích. Musím skákat, když to jde nahoru. Když to nevidím, když na to skáču zrovna. Uf. To co je? Rychle, Frede. Přines, přiveď pebly a bambama. Domů bezpečně. A já tady řeším nějaký obchod zase. Tady vem si mamutí v oběd. Pokud jsi hladovej. Mamutí v oběd. Jo. Oběd z mamuta, tak dejte to sem. Mám hlad. No, mě doplnil životnost. A zmizela mi sekera. Oni mi sebrali sekeru a dali mi v oběd. No, to je teda kšer. Je boss, nevím, něco vyletí. Shooter, a ten mám skočit. No, jenže já nevím, jestli po něm mám běžet, nebo se nechat víst. No, mám nějak běžet, nebo něco, to už nešlo zachránit. Tady umřu. To je jasný. Co mám dělat? Zpátky. Skoro jsem to dal. Poslední život. Sakra. Musím běžet zpátky na tom kole. Ještě všemu je to tak realistický. Co on se tam chytil? Co to je za přerostlý pták? Teď bylo jasně vidět, jak mi to nahrálo, protože on se tam chytil očima, tam vůbec nemohl došáhnout. A tady bude boss. Přerostlý pták mě tady zabíjí, počkat. Když vyjel dvakrát, vyjede i po třetí. Pojď. Teď už asi nevyjede. Jste normální? Já to dál? Tam asi nevyskočím. Ne, tam musím asi... Jo, ale trampolína. Srdce? Dobře. Tam nějaká koule. To chci. Co? Aha, to je speciálka. Ježiši, co to je zase? Růžová opice. Kam to hodil ten blbec? Dobrý, no, jak to mám asi zabíjet?
Musím na to silně. Jenže ona nepřijde. Hezky! Ona žije! Jak to, že žije? Zapadni do té díry! Proč tam nejdu? Jsem jí mohl naklepat do ksichtu tím prakem. Já myslel, že tam bude na věky, omylem tam spadla nějak. Zase znovu celý level. No, opice, no. Mě taky zrujnovala opice teďka. Když to chci odmáčknout rychle, tak taky nejde. A já když jsem nabitej, tak chodím pomalejš. Nemůžu. Už jsem se bál, že se tam netrefím. Tady bude něco skákat. Zabiju a hotovo. Čeká, tam dole něco bylo. Burger, takže větší power. Potom poběžím. Mě to někam odstřelí. Do bonusu. Jenže jenom na hvězdičky. Ty život. Dobrý. No a kam teď? Jen takhle dolů. Že mám o život víc, to je dobrý. Tady to nevím. Jako to by neudělali, kdybych nezmáčk ten dynamit. To já nemůžu. Tam se ani nechytím. Ne. Je nejhorší, že nevidím, kam padám. Bla bla bla. No, nejde to urychlit. Ale jde to přeskočit kompletně. Jo, takhle, oni mi to dali do ruky, ten oběd. Aha, takže já ho můžu použít, kdy chci. No, tak to se stejně nestane. A nebo to použiju omylem. Tohle je nejhorší část. Ještě jsem sežral v oběd, když jsem padal dolů. Abych si před smrtí užil. Takhle trapně se tady ztrácejí životy. Nevím, proč mi na tohle dávali oběd. No, je to jako není těžký, ale... Když se to nepovede, tak... Oni jsou tady dva ty ptáci, aha. No, proč co jsem dal blbě? Už jsem zcelek, že tam nevyjede ta věc. Jsem si říkal, že by mohla. Co je? No, to je dost. Srdce. Já jsem neměl chytače zapnutýho. No, ještě lepší. Vlastně tam doházej, no. Takže ani boss mě nezabije. Zabije mě tady prostě nějaký kolo, který si tady jezdí, jak se mu zachce. Ale už umím přeskakovat tady ty keci. Tak hezky mi to šlo. Už jsem se těšil na bose. A o pičáka. Mrtvý. Za ní sbírat nemusím, že jo, to leda, že by tam byl zase nějaký přejezd přes vodu. Bonusy. Co tam nechytím? On je zblázněný, ale ne natolik, aby spadnul sám do díry. To zase ne. Na to rozum má.
Tak teďka to nezmáčknu schválně. A. Já to opravdu musím zmáčknout. Jinak ho to nenapadne. Co tady ty klády směrem, teď jsem to udělal blbě. Jsem chtěl ještě vyskočit, abych to přežil, ale ono to nevyskočilo ani. Ale to je jedno, a teď stejně zapadnu do těch děr. Tak. A sežeru si oběd. Počkat. Takhle. Abych mohl zahučet tady do díry. No. To tady záleží na tom, jak mi to vyjde. A vyšlo mi to. Podivu. Toho nikdy netrefím. Co to dělám? Ne, já myslel, že jsem to přeskočil moc vysoko. Ještě, že tam může líst, no tak to už je po mně. Tak zase chcípnu tady, to jsem předtím udělal úplně na poprvý. Jasně, hodí mě to před kolo. Uf, očima jsem se tam chyt. Ptáku blbej, zapiju tě. No, kdyby to hodinu nebrzdil a rovnou se otočil, tak jsem ho sejmul. Jenže... Tohle bude hrozný. Když jsem nevěděl, že to bude hrozný, tak jsem to dal na poprvý. Přeměnit. Teď už bude opice. Ne, dobře, kouli tam nechám. I když... prčit snad... Co s tou... A zřejmě stejně nepovede hodit tam tu kouli na ní. Jsem asi tohle, nebo tohle, nevím. Jsi mohla zůstat ty opice. Čekat, jsi blbá? To bych tě mohl rozstřílet. No, takhle by to šlo. Dělej furt tyhle blbosti. Za chvíli zebneš a bude kryt. Co děláš? Řekl jsem dělej tyhle blbosti, ne jiný. A teď já se můžu líp trefovat. Dělej si, jaký chceš blbosti. Ne, takový ne, zase na mě úplně neles. To střílí hrozně pomalu. A už bys mohla umřít. To jsem zkoušel skoro moc brzo, bych řekl. Když já musím tam do toho vleznout, ona by stejně mi šáhla na hlavu. Je to jedno. Ty ořechy nebo co to hází? To mi šáhne na hlavu. Hodí mi to na hlavu a ještě mi na ní šáhne. No. Co s tím? Pokládám, že on je to hrozně málo účinný, dej ten prak. Mám sice tu kouli. No, k čemu tohle to je? Čekám, co bych měl tady v prostředku? Tady chcípnu, raz, dva, no, tak teď už to vůbec nepřežiju. No, tak nevím teda. Když budu tam, jak jsem byl teďka, tak to můžu... Tak se to ale dělat nemá. Když budu na druhé straně, tak mě zabije. Já můžu chodit stejně jenom dole.
Jsem to tam vzal radši, takže s tím nemusím šaškovat. Ona kdyby spadla dolů. Spadla dolů opice, tak tam můžu hodit tu kouli a ta by ji tam mohla zmlátit. To bych musel ale blíž k té opici, to nestihnu. Nula životů. No to jsem se to byl rovnou, no sice jsem držel skákání, ale to se to nechytlo. No vždy, jak na to sakra? Zase těsně předtím jsem tu kouli dostal. Tak asi by se tam měla použít. Jinak by ji tam nedávali. No tak asi jo, no. Ale nezdá se mi to. Takže tentokrát jsem to ani... Nejenom, že jsem se na tom neudržel, ale ještě jsem se tím kolem přejel. Nevím, že to musí asi celý level. Pak tam něco zkoušet, co mi stejně nevíde. Pokuchám, ono je to vlastně jednoduchý, tohle to vypadá to jenom zlé, tyhle ty přeskočím, mám oběd. A nevím, proč mi to tady dává, kdyby mi to tady třeba dalo život, tak bych to ještě pochopil, ale v oběd. Asi je to tak strašně jednoduchý, že prostě... Měl ten oběd jen tak? Žiju. Už jsem si nevěřil. Jo, dobrý, takže můžu si žrát oběd, ale nepotřebuju. Tak. No. Teď mám hodně životnosti, to je jediná šance, jak ho zabít. Tady opravdu jinám se nedá dostat. Tam třeba nahoře, tam jezdí von, prostě do piče. Speciálkou. Au. Půjdu sem. Vyšáhne na hlavu. Jak to, sakra. No, teď jsem to hodil úplně blbě. Nebudeš mi šáhat na hlavu? Budeš. To je takový parchant. Jak to, že šáhá na hlavu tolikrát? Předtím to nedělal. To ani nedohodí, to si to hodí metr před sebe. Tak co tady za zbraň tohleto? No, něco s tím musí být, musím prostě nějak vyskočit a hodit to na něj, na opičáka. Takhle. Já jsem teď neměl nabito ještě. Mě hnedka zabije. No a teďka mu to tam hodí, když tam byl zaseklej. Prčic. Já nemám nabito. Je potom těžký. Je tu hej! Uf, tak to jsem teda nevěřil teďka. Je opravdu to koulí, no. Rychle pryč. Tady budou bonusy.
Samozřejmě, že ne. Zelený level. Jsme v nějakém obřím domě. Bych mohl spadnout dolů a tam by něco mohlo být. Ale já tam spadnu, ono tam nic nebude a zase polezu nahoru zbytečně. Ježiš, jsou tady nějaký ohně. Tady mě zabijou a ne, nebudu tady, jdu nahoru, pak zjistím, že je to stejně slepý a zase půjdu zpátky sem. Když jsou tam ty ohně, tady se nedá projít, že ne? No to zajít, jasně, to vypadalo jako pozadí. Ne, jsem jít horem. Ne, neměl jsem jít horem, to se praštím do hlavy. Tady se můžete skočit. On se tam nechytí. No tak to teda opravdu nevím, jenom to zničí třeba. No tak to nevím. Jak tohle mám přežít? Co s tím? Co už tam hodím kouly? Ani koule to nezničí, no tak to už nic. No rozbít třeba ten hrnek nějak, že by to uhasil. Já jsem tady proskočil tu. Aha, tak můžu vylíst. No, to by se mi hodilo. No a k čemu mi to je, že jsem sem vylez? Aha. No, to opravdu k něčemu je. Tam byly bonusy, jestli ještě nezmizely. Zmizely samozřejmě. Tak teď už vůbec nevím, kde je nějaká podlaha. Aha, to je zeď. Aha. Tady trošku zmatky, co je zeď a co ne. Radši to je úplně od zhora. To je taky zem všechno, tohleto. Jo, to je toustováč nějaký. Uf. Vosa. Útočná vosa. Uf. Tohle je hrozný, já musím držet skákání, aby se chytil. A když chci skočit, tak musím pustit skákání a skočit. Ale jenom když stojím nahoře. Nahoře můžu stát jenom chvilku. Takže držím skákání furt. Vylezu nahoru, pustím skočím. Pustím skákání, ale rychle skočím. Pak jde teprve vyskočit. Ježíš, to je jenom bonus. Já nechci bonus, já chci dál. Do vody musím, jo. Dobře, čekat tohle, musím jít na dálku. Moh, ale musel bych se trefit. Se kryt nechci, abych chtěl spíš nějakou životnost. Ryba zebla. Radši je všechny zabiju, nebo mě tady ještě kuchnou, mám jenom dvě srdíčka. Jau! Žabý kuch. Vidím mu nohu a nemůžu ho zabít. On je asi nesmrtelný. Počkat, to je musí něco účinnějšího. A jaká je to? Co je tady to dole? Tam radši nejdu. Když tenhle málo plave. Ale mlátí silně. A někam mě to nacuclo. Hele, ještě jedno. A mám život. Koník. A tady dole bude smrt, že jo? Když tam není podlaha. Radši to nebudu zkoušet, rychle nahoru. No, zase do vody, to jsem počkat. Ne, nebudu to zkoušet, nebudu. Já měl nula. Když mě tady všechno nasává na nějakou stranu vždycky, nebo si tohle silnějšího, tam tím se stejně nedám rádně tam strefit. Tady všechny majznu. Já to věděl, že je tam smrt. Zapluju jsem tam hezky.
Tak, rybu jsem tam nechal. To byl asi nějaký bonus, že to tam někam vedlo. Ale já jsem rád, že žiju, měla životu. 3 srdíčka, to není moc. Určitě jsem mohl zase doleva. Byly samý životy další. Vodopád. Ještě jsem se stihnul změnit, no. Tam bude zase nějaká soutěž. Nějaký hokej. Ale teď už vím, jak na to. Tady prostě... Jo, nevím. Ty ohýnky, jo, musím tady horem. No tady to nejde, takže rychle to proběhnu. Neproběhnu. Bych to musel takhle ze spoda. Podle mě zhora, nevím. Tady si aspoň vemu konečně ty bonusy, které mi zmizely minulé. Tak, trošku mě to vyléčilo. Ne. Ne. To vypinkne, chytím se. Sejmu dvě osy. No, tam byl nějaký ten bonus. No, to byly jenom hvězdičky, ale já bych mohl ten život vydělat díky nim. Tak, teďka to tady vemu ručně, ty ryby. Že tam není. Už vím, že tam byla. A je tam nechám asi. Mě zabije ne... normální... Ona neumřela? Je to možný? Aha. Ona asi žije, ale jenom spadla do díry. A no, hlavně, že je pryč. Tak, tady si vezmeme život. Super. No. No, takže... nula životnosti. To už asi nedám. Ne, nedám. Tohle bych musel odstřelit, ten je tam takhle blbě, takže asi všechno tady odstřelím. Ne, prostě teďka ho jenom v obědu, aniž bych chtěl. Teď bych se podíval do té slepé chodby, no už se tam nepodívám. Něco jsem tam viděl na začátku, nevím, jsem to tak zahlítl, nevím, co tam bylo. Určitě život, když se tam... nedá vrátit. Tady už šel doleva. Jestli je tady dole smrt a nikam to nevede. Je, tak tam nejdu. Možná by tam byla tajná chodba, ale nechci to riskovat ztrátou života. Tak, teď už mě nenachytáte. Bude to boss? Bude to boss? Oh, sakra. Už jsem mu ji chtěl natáhnout. Nech toho. To by to šlo. No, tím střílením to půjde. Budeš dělat nový věci, jo? Já myslel, že mě to kuchlo na začátku. Jsem ani nedoufal, že to přežiju. No, teď jsem taky nedoufal, taky že ne. Hází to po každý stejně? Asi ne. Vypadá to složitě. Ale já mám 0 životnosti, už jsem to zkazil, už nemůžu dotáhnout.
Kurde, tady skáču takhle blbě. Ještě takhle ho tam chci trefovat místo, abych se snažil toho vyhnout. Vlastně. No, 47, aspoň co. Ještě mám jeden život, co kdybych to zkusil tentokrát takhle. Tak pořádnou prdu. Potom to tady přeskákat. Potom dát další prdu. Tak. To bude lepší taktika. To je určitě mnohem silnější útok. Bude házet. Po každý jinak to hází. Já jsem to měl nabitý moc dlouho. Co tam ještě dojít. No tak tam nestíhám. To můžu zničit, jo. Nemůžu, tak co mě tam blbli? No tak ale už by mohl být tu umřenej. Se nemyslím už, že to nějak tak moc účinný. Tak, roztal. Dobrý. Tak, já můžu zase tady nějaký sport. Fotbal. Ale proč sem lezu? Abych to viděl, no, protože on mi stejně něco dá a bude to úplně napart. Pokládám, že tohle je úplně stejný. Jo, to je nějaká košíková. To je horší, tam to bylo lepší. No tak tady nevyhraju. To bylo v obehrání. No, se netrefím do toho ptáka zase. No tak, no to tam hodí přeze mě, já tady do něj můžu házet, co chci. A netrefím ho. Vlastně 8-0. Tak to jsi nečekal. No. Já mu to neseberu, vlastně ten míč. Nebo co to je šuter možná. Konec času, no. Zrovna když vyhrávám. Teď, poprvé jsem mu zebral míč. No, přijdeme hned zpátky. A než tam doběhnu, tak už je dávno u mě. Když ten můj pták to žere, a ten jeho ne. Žer? Ne, nežere. Já mu to hodím do držky, se to odrazí a on si to veme. Po půl hodině to pták jednou nesežral, protože už je přežraný, že už 14-0. Ale abych to sebral ze země, já jsem tam nějaký paralyzovaný, on mě vždycky jakhle zabije, já se tam hodinu vzdávám. No zase, má zavřený zobák. Tak poprvé jsem mu to konečně sebral a on dojde čas. No opakovat to nebudu, tohle je hrozný, ten hokej byl mnohem lepší a hlavně nevím, co jsem za to dostal, takže jdu pryč. Ale za chvíli tam bude pterouš. Jste, může to zničit? Aha, se má odevřít. Vlezeme. Jsem furt v nějaký říši obrů. Zatáhnu. Duch. Jdu pryč, radši. Ducha nechám duchem. To někam pojede. Schodech nahoru. Zatáhnu. To bylo ono. No, nezmizí. Je chvíli neaktivní. Ale počkat, to je zavříno. Já jsem za to zatáhl asi blbě.
Musím rychle, dokud se to nezavře, nevím. A teď se to odevřelo, tak teď uvidím. Obrazy tady něco vymýšlej. Takže opravdu je to tak, že ještě na čas. Musím odevřít a pak rychle. Co to zpomaluje i s muzikou? Otevřeno. Už mi to teď už to vůbec nestihnu. Onem, dobrý. Ne, já chci tohle. Si klidně odevřu znova, tohle je v pohodě. Sakra, nebyl změněn. Ježišmarja. Musím ve skoku se změnit, abych mohl... No tak to je peklo. Abych se mohl chytit, protože tenhle ten se neumí chytat. Takže já musím takhle vyskočit, změnit se, chytit se. Dělám. Chytím, jdu nahoru, vyskočit mě, co nejde, tohle to, jsem skončil, to je konečná. A počkej, on je to aspoň furt odevřený, takže nemusím spěchat. A já se ani ve vzduchu, no můžu, tak proč mi to nejde, změnit se ve vzduchu. No tam to nejde. A když skáču tady, tak tady se změním. Ale tam, když potřebuju, tam to nejde. Chytím se, vyskočím, změním se. A teď to jde? Tak jako když jdu šikmo? Aha. Ježíš, mě se tady blokují klávesy. No takže to jsem opravdu skončil. Já když ve vzduchu skočím šikmo tam, doprava, tak se změnit můžu. Ale když skáču doleva. Ježíši. Tak nemůžu se měnit. A nebo bych musel být extrémně dobrý a udělat to tak, že... Počkej, co se odevře? Neodevře se náhodou to dole. No, už je to asi odevřený. Odevře se. Nemám jít náhodou sem, že bych tam byl úplně zbytečně. Dobře. No, aspoň se tam nemusím snažit dělat nějaký nesmysl, který vůbec není potřeba. Dobře. To je zase nějaký úplně jiný styl levelu. Proč je to tady popraskaný pode mnou? Natáhnu. Hlavně, ať to není na čas. A nebo že to je jediný, co jsem chtěl, aby to nebylo. Samozřejmě, že to je. Já už nevím, co se čím dělá. Tři tlačítka. Měnění postavy, skákání a vytahování se nahoru. On se tam nechytá, tak to můžete vnout zpátky. Co je? To je na sekundy tohle, nebo na milisekundy spíš. Ne, co to je? Chodící meloun. Jasně, i trosky mě z něj zabijou. Jdu pryč, nechám ho bejt radši. To poslední srdíčko se mi moc nelíbí. Tohle bude taky na čas, to je jasný. Ještě tady důchole, to nejdobrý. Nezavírej se, pro boha, dobrý. Bude nějaký moc jednoduchý teďka, pak zjistím, že jdu celou dobu zpátky. Já žiju.
zázrakem. Se mi to zavřelo, to už nebyl zázrak. To už je normální, to chápu. Balón mi z toho vylítne na hlavu. Tady ten držák nad... uf. Dobrý. No tak... Nevím, jak se tomuhle má vyhnout. Bude zase na čas, samozřejmě. Tady už je všechno na čas asi. Tak když tam chodí nekonečný duch. Bohužel čuju, že zakysnu. Už jsem ušel 100 kilometrů. Uf. A je tady boss. To bylo rychlý. To bylo rychlý, sakra. A celý level znova. Tenhle ten šílený. Ale pak už je tam pterouš. A pak už jdu do té sopky. Ne, tohle je hrozný level. Je nejhorší ze všech. Kdyby to nebylo na čas, kdyby to bylo ještě v pohodě. Chtěli nachytat, že dojedu až do smrti, že to už dávno počítám s takovýma věcma. Byl první na čas, že jo? Nebudu to zkoušet radši. Proč tady můžu? Protože tam musím. No. Není, že můžu někam jít, ale že musím. Tohle je jako útok, jo? Tě to trefí do vlasů, sotva. To byly... Ne, nebudu to odvírat. Byly... obrazy, které si tam byly v jedné části jenom, a pak už tam nikde, myslím, nejsou. No to odvírá to dole. Ale tamhle nahoře něco je, abych tam chtěl. Jenže já tam nemůžu skočit. Hleda, že bych to udělal nějak... Jako, že bych skočil nahoru, takhle se změnil a chytil. Než další kmo. A kam to vede? Nějakýho bonusu. K čemu to je? Mám něco hodit? Aha, život! Hehe! A? Dobrý. Takže tohle zapnu. Musím jít dolů. Tak znova. Ještě tak pomalinku jede, abych to nestihl. Aby to nebylo úplně tak těsně načasovaný aspoň. Nahoře se to odebřelo. Počkat, ono se to odebřelo nahoře, já jdu úplně jinam. Nejdu nahoru někam zpátky zase. Zase nejdu, ale zase mi to tak připadá. Stejně jako minule. Ne, jenom se takhle ručkuj. Proč spát? Jsem vůbec nechtěl. Co vyleze z toho kýble. Nestíhám. No jo. Domů, zpátky. Nestíhám.
Kdyby to byly aspoň tady ty lana až úplně ke kraji. Já jsem se zase chtěl chytit tím, že držím nahoru, já se musím chytat tím, že skáču, držím skákání. Ještě sem daj tady tu blbost, kdybych jí mohl rozsekat aspoň. Tak, je to. No, díky za sekeru, to jsem rozhodně potřeboval. Nechám tě žít. Dělej dobrý. No, takhle to bude už ten hroznej, že jo? No, takže to už nemusím zase dělat, že jo? Ten veze duch. Na osejmu, o mně sejme. Aspoň se mi to ještě nezavřelo před očima. Že se tak rychle obživil. Uf. Jsem tady. Já jsem nějaký malinký. Já nemám útoky. Ježiš, já do toho vlezu ještě. Jo? No, a je po mně. Si stačí zabít ty netopejry. Což stejně nepřežiju. Nebo mám zabít ježibabu. Což není potřeba řešit. Že by ses tam pověsil? Spáchá sebevraždu. Tak ani ho netrefím. Hodinu tam ještě skáče. Mě tady zabijou. Kdybych mě zabije, to je jasný. No, já nevím, co s tím. Já se tam nedostanu. Já se tam prostě nedostanu. Takže to neuvidíme. Ještě tomu dám jeden pokus, ale šutý ježibaby ani není pořádně místo, abych se tam mohl nějak vyhejbat něčemu. Nevím, to, jako, co tady s těma blbcema mám dělat. Maze. Když rovně ho přejdu, tak to ještě jde, ale když tam mám dělat cokoliv jiného, tak prostě na to není čas. On se znovu obživí. No, to vyšlo hezky. Počkat. Nebyly tam náhodou bonusy? Já myslím, že jo. No, tady bych si mohl zebrat zase ten život. Takže. To je jenom pro profíky. A to jsem já. A jak život mám? Naštěstí se mi to nezavřelo před nosem, což jsem teda čekal. Že se zavře. Teď jsem zase čekal, že zajedu do díry. No a co s ním mám dělat tady? Kdyby aspoň třikrát jsem ho praštěl, on pak zhebnul. No tady prostě musím nechat nějak lítat.
takový normální nepřítel, který hned zhrne, to se mi líbí. No, jsme zase tady u té mojí oblíbené věci. To je úplně jednoduchý, na poprvý. Jdi pryč. A teď bude někde to peklo, poslední. To mě zabije, to jako vždycky. A nemusím to zase tady řešit. Tady je to peklo. A je ten pekelný duch. A teďka by mě nesměla ani jednou trefit, což je nesmysl. Během toho, co se vytahuju nahoru, tak nemůžu nic dělat. Jsem tam chtěl ještě zkusit hodit sekeru, ale kterou teďka už ani nemám, takže ani to nemusím zkoušet řešit. A burger žádnej nechci. Schodí, dáme ten blbec obyčejný. Bych to jinak krásně stihnul, kdyby si tam jenom tak míru milovně chodil a čekal na smrt. Tak to bylo těsný. No. Ježišmarja, ona střílí jenom do... Já myslel, že střílí přímo po mně a ona střílí do... určitých úhlů jenom. Teď budu takhle na kraji, tak bych ho mohl sejmout. No, když se objeví na mě, zrovna mi to jak šlo. Chtěl zabít toho bossa, a nechci tady tisíckrát líst, tak tady furt. No, nevím co s tím. Už neměl zkoušet se tam pokoušet, si myslím. Jsem potřeboval zabít toho druhého, ne tohohle blba. Který stejně zabít nejde. A tady možná mám víc času, já nevím. Ale teďka jsem ho trefil úplně ukázkově. Tak. Ježibabo. Nevím, jestli ji mám mlátit, já se k tomu stejně nikdy nestihnu dostat, takže asi ne. Pro mě to bude jednoduchý. Živou budu trefovat nemám, protože to bych stejně ani nemohl stihnout nikdy. Že jenom tohle. To nebylo dobrý. Živoba, tady jsem v bezpečí. Parchantka. Konečná. No, klasika. Zavřeno. Poslední život, poslední pokus. No, tak to už jít znova. Ježibabák. Já ji opravdu musím trefovat ještě ke všemu. No tak to si dělaj srandu. Tak to nechápu, jak bych tohle měl dát teda. Ona je tam strašně krátce a na to, abych jí něco provedl.
Jestli nestačí zabíjet ty netopíry, což bych ještě viděl jako možný, tak zabíjet ježibabu, která nevím, kde se objeví. A pak okamžitě, nebo okamžitě, pak hned střelí. A pak hned zmizí a mezi tím jí mám trefit. No tak to nevím teda. Tak tady jsem skončil, no. Zajímavá hra. A škoda, tenhle poslední level byl teda hrozný. No, chtěl jsem vidět toho dinosaura tam. To mohlo být něco zajímavého, nějaký přelet na tom pterodaktylovi. Prdlec, no. Je tam bylo aspoň víc místa u toho bose. Tak jako je to zajímavý, že se tam můžu měnit na, za ty dvě postavy, která každá dělá něco jiného. Teda ten s tím prakem, ten je pekelný, protože nevím teda, oni samozřejmě potřebovali jim dát nějaký jiný schopnosti každému. Ale podle mě to nedává úplně smysl, proč jeden se může držet na laně a druhý ne. Ale hlavně to ovládání na tom laně, to je hrozný, že jo? Že musím, že se tam držím tím, že držím skákání. A pak ještě, když chci vyskočit z toho lana, tak musím to skákání pustit a znova skočit. Ale to můžu udělat jenom, když na tom laně stojím. A na tom se dá stát jenom chvilku, než spon spadne dolů a zase jenom visí. Takže je to takový šílený. Asi by nebylo lepší se tam držet prostě tím, že držím nahoru. A to jsem párkrát kvůli tomu umřel, že jsem se tam chtěl chytit, tak držím jenom nahoru, že se tam chytí jako ve většině hrách. A nic. A zaučil jsem dolů rovnou. Stejně tak někde tam jsou ty pasti, že jedu na nějakým důlním vozíku nebo na čem. A zcela si jedu, zabijím si netopejry a najednou zajedu do díry, protože jsem potřeboval tam přeskočit něco. Ale tak to je taková pastička, kterou si člověk zapamatuje a pak se ji naučí a už to udělá. No. Takže jako celou dobu dobrý. Až teda ta voda mě trošku tam otravovala. Protože jak mě ty proudy tam tahaly, tak jsem se nemohl třeba s tím prakem otočit a střílet na tu stranu. Nebo i s tím kyjem vlastně. A mlátit na tu stranu, kam jsem chtěl, ale protože jsem potřeboval plavat od toho nepřítele a ono mě to k němu přitahovalo. Tak to nešlo pořádně. Ale to bylo ještě v pohodě, ale tady ten poslední level, kde je to načasovaný ty dveře, že za něco zatáhnu a musím rychle někam běžet, aby jim se mi nezavřely ty dveře, to je podle mě úplně špatně. Ale furt by to ještě třeba nějak šlo, kdyby tam nebyly ty nesmrtelný duchové. Kdyby tam byly normální nepřátelé, který prostě zabiju a už tam nejsou a pak si to teda proběhnu po druhý narychlo, tak ještě by to šlo. Ale když ten duch si tam náhodně nějak chodí a já ho jenom zmrazím na chvíli a než se stihnu někam vytáhnout nebo něco, nebo udělat něco složitějšího, než jenom proběhnout kolem něj, tak on se tam zase zhmotní a zase mě tam zabíjí. Tak to se nedá. Ani nevím, že jsem to tolikrát proskočil, když to bylo takovýhle šílený. No a pak ještě u toho bose. No. Ty ostatní bosové byly v pohodě, jenom jsem teda kolikrát nevěděl, jestli je to zabíjí nebo nezabíjí nebo co. Chtěl by to tam, aby tam byla nějaká jejich životnost, stejně jako u té ježibaby, protože doteďka nevím, jestli stačí zabíjet ty netopejry. No prostě nevím, to já bych řekl, že když se dá zabíjet ona, takže ty netopejry, jako to bude k ničemu je zabíjet. Ale nevím, prostě. No takže, jestli bych musel zabíjet jí, tak to vůbec nevím, jak bych dal. Ona teda naštěstí střílela ty střely jenom tak jako do určitých úhlů, takže ne vždycky úplně po mně. Takže by se to dalo naučit. Vždycky se tomu vyhnout a sejmout to, ty netopíry, to by šlo. Ale jestli mám zabíjet jí, tak to už vůbec nevím teda. A takže to byly Flintstoni, překvapení na dinosauřím vršku, který jsme neviděli. Protože ježibaba nám to překazila. No, byla to hra na přání od Martina tady. A můžete se podívat sem. Najdete tam seznam všech mých videí i způsob, jak mě můžete podpořit a případně si objednat nějakou hru na přání, kterou zahraju. A příště se uvidíme u další retrohry.